Tak, využil bych tady přeci jenom ještě ty obrazy, když je tu máme, a hlavně tu máme takové velmi hezké evangelium, které dobře známe. Jsou to vlastně narovnané Ježíšovy výroky, taková malá složka velmi praktických rad. A tak bych z nich vybral tři a podložil bych je tady také třemi fotografiemi, které mi nějak hodně zůstaly v mé mysli. Tak, nejdřív tam Pán Ježíš mluví o tom, že slepec nemůže vést slepého. K tomu možná obraz, který se mi asi úplně nejvíc dotkl, tamhle ten, co je nad zpovědnicí, jak ten pan farář tam bere za ramena tu stařenku, případně ještě tady pod zpovědnicí, potom se když tak podívejte, také kněžsky velmi důležitý, jak ten kněz natahuje ruku někomu, kdo skáče přes potok. Slepec je člověk, který se neumí orientovat. Zkusme si to představit, že bychom třeba oslepli a stáli před nějakou rušnou křižovatkou nebo rušnou silnicí. Teďka bychom to nedokázali sami přejít. Teď by se vedle nás objevil někdo, kdo by nám řekl, já to převedu. Jak by nám asi bylo, kdybychom otevřeli ruku a opravdu nás někdo vzal za tu ruku, jaké bezpečí bychom cítili. My bychom vlastně v něj složili naději, že nás tedy převede úsekem, ze kterého si nevíme rady. Ale protože jsme slepí, tak si nemůžeme zkontrolovat to, že ten druhý také není slepý. A jak hrozné rozčarování by to bylo, kdyby nás potom srazilo auto. Nebo kdybychom spadli do ještě hlubší jámy. Přijde mi, že v tomto prvním výroku Ježíše jde trošku o naší naději, nebo spíš o důvěru. Nejde nemít důvěru vůči druhým lidem. A vidíme to i na naší společnosti, třeba při volbách, jak vkládáme důvěru vždycky do nějaké strany, teď už to přece musí být lepší, a potom zase vystřízlivíme, protože nás to zavede ještě do hlubší propasti, třeba než dřív. Ale každý z nás je někdy veden, ovlivňován, můžeme říct si možná, ale také ovlivňuje rodiče, děti, v našich kolektivech. A tak si myslím, že tohle evangelium má právě nám očistit naše vedení. To, abych opravdu se nechával vést Duchem Svatým. Ta slepota se může prozářit světlem Ježíše, proto nám ho nabízí, abych tím druhým nemanipuloval nebo sám sebou nenechal manipulovat, ale abych tady opravdu svůj život nasměrovával k dobru. Tamhle ten pan farář, který tam drží tu babičku, tak jí nedává lidskou útěchu, kdyby ano, spadly by do jámy ještě hlubší samoty. Z jeho hlasu musí být slyšet hlas Ducha Svatého. Potom má cenu, že jí třeba utěšuje, jestli jí zemře manžel. Dotyk Boží na mé cestě. A i z té fotografie jasně vidíme, anebo tam jste nad tím potokem, jak lehko se tím dá manipulovat. Platí to na nás kněze úplně jasně. A druhá věc, ta se týká toho sázení stromů, k tomu je tady úplně, k tomu skoro se nemusí už nic říkat, mnich, který sází strom, který asi už z toho nebude moc sklízet ovoce. Každopádně máme to i v českém přísloví, co si kdo naseje, to si také sklidí. A hodně to platí o našem srdci. Pokud v mém srdci jakoby tam pořád dávám věci špatné, tak je jasné, že to má špatné plody. A Ježíš vlastně tam zajímavě dává takovou reflexi srdce, o čem mluvím. Spíš kritizuju, říkám různé věci, mluvím často o zle. Něco to vypovídá o tvém stromu, o tvém srdci. Když naopak spíš se soustředím na ty dobré věci, jsem schopný je vidět, povzbudit, vypovídá to o tom, že mé srdce je spíš dobré. A poslední věc, myslím tady, fotka mladí lidé kolem kříže. Pán Ježíš tam dává takové to přirovnání, které zase velmi dobře známe, o přísce a trámu. Vzpomínám si, jak jsem jednou šel navštívit pana biskupa Jiřího Paďoura, a když jsem si sedl před něj, tak mi řekl, dej si facku.
já jsem si říkal, co to jako myslí, a on, no dej si facku. No tak zkuste si to doma, že jo, tak jako pohladí. A on říkal, no vidíš, jak se máš rád. Ale když bych měl dát facku druhému člověku, tak mi to jde rozhodně smáš. Ta zvláštní schovývalost, kterou máme k sobě samým, která je samozřejmě dobrá, protože kdybychom si ubližovali, tak je to špatně, tak právě to mě může pomoci, abych podobně schovývavý byl druhým lidem. Sami sobě jsme schopni si všechno odpustit, omluvit, vysvětlit. Víme, proč tohle nemůžeme tady, proč si tady slevím, ale vůči druhým někdy dokážeme být skutečně strašně krutí. Tam máme ten odstup a tam vidíme opravdu maličkosti. Ježíš přišel nás od těch hrozných trámů této krutosti vysvobodit, to je právě ten kříž. Pan Jindřich včera vysvětloval, že to byla nějaká narkomanská pouť a ti lidé jsou tedy opravdu ve velkým nesnázi a kříž uprostřed nich. To je Ježíš, který přišel, aby nám dal pryč. A tady tu smrt z našich očí. Včera jsem, když jsem se připravoval, jsem četl v jednom komentáři vtipně, pokud máš v očích v oku trám, znamená, že jsi mrtvý, tak to je jasné, ale vlastně i duchovně. My si ty třísky navzájem potřebujeme samozřejmě vyndávat. Bohu díky za to, že mám druhého člověka, který mi vyndá třísku. Ale abychom si právě mohli takhle sloužit, nemůžeme být krutí. Musíme být jeden druhému schovývavý. Právě to nás Ježíš učí.